Dnes si společně uvaříme pečená kuřecí prsa, plněná kozím sýrem a sušenými rajčaty. Jako první si připravíme kuřecí prsa. Já mám ty kuřecí prsa už hezky čistá. Zařízneme takovou kapsu. Teď si připravíme ten kozí sýr, sušená rajčata a bazalka. A takto připravené balíčky dáme dovnitř toho prsa. Dobře uzavřeme. A ten otvor ještě spíchneme špejlí nebo párátkem. Rozehřejeme si pánvičku. Dám olej. A kuřecí prsa dobře okořeníme. Nastavíme si troubu na nějakých 180 stupňů a podle velikosti těch prsou pečeme nějakých 8 až 10 minut. Po tom opečení ty prsa přendám na pečící plech a vložíme do té trouby. Tak, maso máme opečené. Já ještě z té bazalky tady mám ty stonky, přidám je k tomu kuřecím prsům, protože samozřejmě i tady ten, dalo by se říct, odpad z těch bylinek můžeme využít na to, aby nám to jídlo ochutili. Takže ty opečená prsa si teď přendám do toho pekáče. Ten výpek s tou bazalkou přidáme taky k těm prsům, tam je plno chuti. Pokud jsme tu pánvičku nespálili, tak by bylo škoda to k tomu nepřidat. Vložíme do předehřáté trouby na 180 stupňů podle velikosti těch prsou 8 až 10 minut. Zatímco se nám dopékají ty kuřecí prsa, tak si připravíme šťouchané brambory. Já jsem dal vařit oloupané brambory. Teď je jenom jednoduše vycedím. Vrátím zpátky do hrnce a rozšťouchám. Ještě za tepla přidám pórek. Použiju takové ty vnitřní světlejší části. Brambory zamíchám, přidám mléko, osolím. Místo másla tentokrát přidám olivový olej. To je mimochodem úplně skvělá věc, to vyzkoušejte. Takhle připravovaná bramborová kaše se hodí například i k nějakým třeba grilovaným rybám nebo masům. Je samozřejmě lehčí, než když ji připravíme s máslem. Má samozřejmě i úplně jinou chuť. A nakonec vmícháme lísky čerstvé bazalky. Celá ta kombinace té bramborové kaše s bazalkou, olivovým olejem a potom samozřejmě těch sušených rajčat a toho kozího sýra hladí velice dobře dohromady. Takže získáme takovou hrubou kaši, spíš šťouchané brambory. Dáme chvilku stranou, ještě si tady na malé pánvičce prohodíme malá třešňová rajčátka, jenom velice rychle. Nakrájíme jenom na půlky, krátce na pánvičce prohřejeme pár kapek olivového oleje, nebo spíš dvě lžíce, rajčata, sůl, pepř. A zase, pokud bychom tady měli pár zbytků té bazalky, třeba ty stonky, nebo nějaké lístky, které nám ještě zbyly, můžeme je k těm rajčatům přidat. Stačí tady v ten okamžik vypnout a jenom tím zbytkovým teplem ty rajčata necháme prohřát. Tak a jdeme do trouby pro kuřecí prsa. Takže, prsa máme pečená, já si tady připravím talíř a pustíme se do servírování. Nejdříve tedy ty šťouchané brambory. On ten kozí sýr je takový jemný, relativně řídký, takže není to tak, že byste v tom prsu potom našli kus toho sýra, ono to spíš uvnitř udělá takovou omáčku, řekl bych. Takže potom na říznutí uvidíme spíš takovou tekutou náplň, ale nicméně ono to prso krásně prochutí a určitě, až si tady ten recept připravíte, tak si na tom pochutnáte, speciálně pokud jste fanoušci kozího sýra, já osobně jsem velice, takže pro mě je tady ten recept jako stvořen. No a pro ty z vás, kteří třeba máte k kozímu sýru lehkou nedůvěru, tak to určitě vyzkoušejte. Naopak tady ten kozí sýr je jemný, takže to je skvělá příležitost se naučit jíst kozí sýr, který je chuťově nejenom skvělý, ale i
velice zdravý. Nakonec přidáme ještě ty rajčata. A díky tomu, že nám tam z toho olivového oleje, rajčat, bazalky a toho koření vznikla taková šťáva, tak tímto jídlo vhodně doplníme. Tak to tou bazalkou můžete jednoduše dozdobit. A máte hotovo. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám tady ten relativně jednoduchý recept zachutná a budu se zase těšit někdy na shledanou při dalším vaření.